When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud. Maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name, when my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, you're so... Pojď si dnes si popřejem teď. Milá Wendy, my jsme ti nejdřív chtěli natočit dlouhý proslov, ale moc nám to pravda nešlo. Tak ti popřejeme jenom takhle krátce. Všechno nejlepší! Ahoj Wendy, títo dvaja ľudia vedľa mňa majú dnes výnimočný deň a ty takto o týždeň budeš mať narodeniny, tak chceme spoločne zablahoželať všetko najlepšie. Všechno nejlepší. Všetko najlepšie. Ahoj. Ahoj Wendy. Ahoj Wendy. Letos asi nebudeš slavit narozeniny ve 3 státech světa, ale i tak ti přejeme všechno nejlepší. Řekni ahoj teto. Ahoj teto Vendulko, přejeme ti všechno nejlepší k narozeninám s Beníčkem. Beníček je trošku nemocný a přejeme ti jen to nejlepší v práci, v osobním životě. Doufám, že to spolu pořádně zapijeme a ať jsi pořád tak skvělý člověk, jaký jsi. Jsem strašně ráda, že jsem tě poznala a doufám, že nám to přátelství vydrží co nejdéle. Mám tě moc ráda. Pošleš pusinku? Pošleš pusinku. Děj pápa. Ahoj. Happy birthday, všechno nejlepší, feliz cumpleaños. We want to wish you a very, very, very happy birthday. You're getting old. We see the wrinkles, but we love you very much. Happy birthday. Vendulko, my bychom ti chtěli popřát všechno nejlepší, hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky, ať se ti daří na nový pozici, ať se ti prostě splní všechno, co si přeješ, ať jsi spokojená, máme tě rádi a vzhledem k tomu, že s náma nemůžeš být na dovolený, tak ti tady trošku dáme, abys viděla, jak to tady vypadá a hodně štěstí, zdraví. Zdraví. Vendulice, zdravím rychle z práce, všecko nejlepší, hodně zdraví, měj se krásně, užívej, uži si to, jak nejvíc můžeš. Doufám, že někam zajedete zapařit a samozřejmě, když budeš chtít, tak se určitě zastav v Austrálii. Ahoj Wendy, chtěl bych ti popřát všechno nejlepší k tvým narozeninám a přeju ti hodně splněných tarifů. Nazdar Wendy. Tak všechno nejlepší k tvým 20. narozeninám. Pořádně si to užij. Čau.
Milá Vendulko, s Čedárkem ti přejem všechno nejlepší k narozeninám, ať jsi spokojená, šťastná, obklopená láskou a pořád tak úžasná, jako seš teďkon. Ahoj Vendulko. Ahoj. Tvojím narozeninám ti přejem všechno nejlepší. Hlavně zdraví, protože to je to nejdůležitější, zdraví máme jenom jedno. Aby byla šťastná, spokojená, aby se v práci dařilo, targety se plnily, aby se ti splnily všechny sny a tajné přání, aby si dnešní den užila, aby kamarádi a i já na tebe byli hodní. Nezapomeň, pokud budeš kdykoliv, cokoliv potřebovat, jsme tady všichni pro tebe, protože ti máme strašně moc rádi. Zůstaň taková, jaká jsi, protože jsi skvělá ženská. A všechno nejlepší.